by mňa nenapadlo toto. To už je kleslo, jo? Spadlo, že? Čo vy nemáte nic tam, že? Záta to ještě ne. Už to kleslo. Prečo od vás? Prečo už to sem? Ne, to je šup, šup. Voda. To je prosím vidno. To je šup. Ale k nám sa nedá dostať. Nám sa nedá dostať, tam to valil. U nás je to horší, jak tu. Kokso, toto je záplava. Taká tu ještě nebyla. Ohrozené domy.